Dnes mám pro vás opravdu vynikající nabídku. Luxusní byt 3+KK, 105 metrů čtverečních s vlastní terasou v projektu Bráník Residencies. Pojďme se podívat. Byt je zařízen opravdu velkoryse a na ničem se tu nešetřilo. Majitel dbal na použití velkého množství přírodních materiálů. Koupelna je obložená velkoformátovými mramorovými obklady. Kuchyně je kompletně vybavena vestavnými spotřebiči značky Miele. Kuchyně a obývací pokoj tvoří jeden velký příjemný prostor. Celý byt navrhovala společnost Absolut Design. Samozřejmostí je alarm a klimatizace. V bytě je instalován Smart Home systém značky Luxon, pomocí kterého lze ovládat vše z mobilního telefonu. Přestože jsme kousek od Modřanské, ulice v Podhájí je velmi klidná. K bytu přísluší 2 parkovací stání, navíc je zde možnost dobíjení elektroauta a k dispozici je také stání pro motocykly. Po dobrém jídle je čas na kvalitní relax, takže já zatáhnu rolety a jdu do vířivky. Kdybych vám to nebral, tak tam pořád jsem.